pro medicín dnešek připraven. Já, jelikož si dávám už druhého Highsidera, tak doufám, že nedopadnu jak Boben Snyder. Víš? Ale ten to ustál. Já bych to samozřejmě taky ustál, bych to odpružil v kolenou. Protože jakýkoliv náraz do 40 km za hodinu odpružíš kolenou, to ví každý, to se učí v autoškole, ne? Ano, ano, přesně tak. Ten MotoGP fanoušek, který tenhle ten víkend neuronil ani jednu slzu, nebo neměl aspoň takový ten nával, takový ti drsňáci, jakože to nepustí, tak je bezpáteřní a není to pravý MotoGP fanoušek, protože tolik věcí, co se stalo a tolik emocí, které teďka proběhly, pro fanoušky všech možných jezdců prostě byly, bylo to skvělý. Ať už jste prostě fanoušek, že jo, Valentina Rossiho, že? Když jste nosili mustek na Kabiolim a co tam byl jako návštěva, ne? Nevíš, kde Kabiolim, že? Ne. Dobré, nevadí, přeskočíme. Nebo Fabia. Fanoušci, nebo Fabia Quartarara, nebo že jo? Marca Marquez. Nebo třeba Pola Espargara, že jo? Nebo taky, taky měli jako chvilku důvod slavit. Třeba Enea Bastianiniho, že jo? Kdyby fandil Bastianinimu, tak jsem prostě šťastný, že jo? Takže no, prostě no. Všichni si tam našli to svoje. Přesně. Nicméně tak. Jako za mě celý tenhle závod, a vlastně bych řekl, že i tu celou sezónu, tím se protkává taková ta linka, ne linka, nechci to říct jako pocit, nebo a to se prostě na posranýho Eichheisel spadne. Jo. To znáš, ne? Tohle jo, dobře. A dneska to potvrdili minimálně 3 lidi. Respektive v nedělu. No, nicméně, zase pojďme klasicky k tomu. Klasicky tenhle. Prvně si dáme nějakou takovou vomáčičku kolem jako Mizána. A nás tam teďka trošičku jako trápilo počasí, pak se to celé jako v neděli vyčistilo. Ale je jedna zajímavostka, Romany určitě ví, ale je, která vlastně zapříčinila většinu těch pádů, a který se teďka staly. Velkou roli v tom hrálo počasí, ale je tam ještě jako kdyby jeden faktor, který prostě nachytal spoustu jezdců, který je strašně zajímavý. A každý a několik jezdců, ke kterým máme informaci, to jako pojeli po svým a každý vlastně jako udělal chybu. Vysvětlím, o čem mluvíš. Tak možná já to řeknu. Tak přátelé, Misano má 6 levotočivých zatáček, jo, z těch 15 nebo něco takového. A ty levotočivé zatáčky jsou od sebe rozsázený jako docela daleko. A když si vezmeš hardku a je tak nějak jako počasí, jakože na hraně toho použití té směsi, tak ty na tu hardku musíš strašně tlačit, aby ona lepila. A když trošku ubereš, což se prej zrovna stalo Baňájovi, já tam předchozí zatáčce, on prostě začal prej, on prostě řekl, já jsem začal před tou zatáčkou v tom pádu, jsem začal brzdit brzo, nezatížil jsem tolik tu přední gumu a ona prostě byla na té levé straně studená, když jsem šel do té zatáčky. Ale k tomu přispěla ještě další věc, která proběhla furt do toho závodu, a to je to, že se zatáhlo a začalo foukat. Ono se navíc. Takže ta teplota se o něco snížila a teďka ten stupínek dolů plus to, co jsi říkal ty, a průser prostě na světě. A zase se vracíme zpátky k pneumatikám, kdy Micheliny, jak jsme už tady říkali mockrát, velice malý to okýnko, ve kterém oni jako fakt jako fungují. Jak seš mimo to okno, máš problém. Dokonce Michelin už říkal, že pro příští rok budou tu tire allocation, prostě výběr těch směsí a nebo vůbec ty gumy budou pít tak, aby jako byly schopni fungovat v širším jako spektru těch podmínek, protože by se na to lidi nestěžovali. Mimochodem to stěžování, tak to jsme ale možná říkali minule, jestli se přesně jistý, že to svedli na to, že z 90% to není jako problém pneumatik, ale že to je jako problém nastavení a pocitu jezdců. Aha, jasně. Oni říkají se v tom stylu, jako, že no, my jsme, nemůžeme říct, že jsme jako perfektní, ale jsme vlastně perfektní, že jako jenom minimum prej z těch případů, co si někdo stěžoval, že to mohla fakt guma. Pro větší zajímavost toho MotoGP šampionátu by samozřejmě bylo lepší, kdyby ten závod dopadl tak, jak měl být. To znamená, že by Bagnaia dojel první a Quartararo by byl někde na tom svým 5. a 6. místě. S nějakýma 34 bodama by jsme jeli do Portugalska, tam by ještě hrozila větší pressure na Fabia, že by třeba spadla, pak by si to rozdali o posledních pár bodů ve Valencii. To by byl samozřejmě jako famózní výsledek, dopadlo to všechno jinak, tohle to všichni jako víme. Nicméně mimo to, že teda Fabio Quartararo se stal šampionem pro 2021. Myslím, že nikdo, nebo respektive všichni řekli, že je to jako zasloužený. Tam jako nikdo. Nejzajímavější komentář měl Lynn Jarvis, to si prosím vás vychutnáme, protože tam se vracíme do roku 2015 a to co jako řekl, bylo strašně zajímavý. Dobře. Ale ono se tam stalo ještě hodně věcí, jako mimo, přímo si třeba, kdo vyhrál ten závod. Tenhle závod? Bylo to takový jako... Kdo?
Nevím vůbec, o kom mluvíš. Pak si to tady přečteme a normálně to řekneme, jo, až se na to dostaneme. Až se k tomu dostaneme. Hele, možná jdeme teda na ten závod a spíš ty líbůstky, které se tam staly jako mimo, pokud nemáme ještě něco k tomu v okruhu, tak řekneme asi u těch jako jednotlivých závodníků. A já tu mám ještě pár zajímavých věcí, ještě předtím, než půjdeme k jednotlivým závodníkům. Kafe je dneska dobrý. Výborný, že? Mm-hmm. Výborný. Kupte si ho. No, tím, že bylo vlastně celou dobu mokro, no, a tréninky a kvalifikace byly všechny prakticky na mokru, a tak jestli vlastně nebyli schopni se najít to nastavení do toho suchého závodu, který přišel. Přesně. To podle mě způsobilo ty obrovské rozstupy mezi těmi jednotlivými jezdcama. To bylo něco, na co nejsme úplně zvyklí, že jo. Prostě najednou tři lidi odjeli, díry jako kráva, a natáhlo se to během pár kol. Velice to pomohlo nějakému jistému jezdci, který dojel první, protože tím vlastně celý ten víkend pošetřil tu svoji. No to je jedno. Ano. Taloši tu trať se naspaměť. Přesně. To je úplně jako evidentně vidět. Všichni. Marini, Bastianini, prostě všichni Taloši. Úplně. I Rossi si ještě pamatuje. I Rossi si ještě pamatuje. Dovizioso to asi úplně zapomněl za tu dobu, co jezdil ten motocross mezi tím. V té kvalifikaci to byla pa destruction derby. Jako byla, v těch podmínkách. Jako ty pády prostě na nezahřátý. Zadní kolo. Normálně několikrát nájezd do zatáčky, ještě než přidávali plyn, prostě šlo šejdrem, jako to mi přišlo. Marquez tam měl zase taky toho pěknýho sejdíka, že? Úplně šílený, no a pády. Víš, kdo má nejméně pádu za celý ten rok? Nejméně. No. Nevím, takže bych si to musel tipnout a tipl bych si, že nejméně pádu. No Fabio. No a ano, ano, a kdo ještě? S ním mají stejný počet pádů. A je to Bagnaia? Bagnaia. A tipni si kolik? Za celou sezonu všetím tréninku a všeho. Nevím. Počkej, když jich měl Marquez hodně, něco kolem třeba 30? 4. Oh, to si děláš prdě, až 4 pády. Jako, jestli jsem to zase někde blbě našel, jo, tak se omlouvám, ale Kvartík a Bagnaia mají 4 pády za celou letošní sezónu. Ale když on Bagnaia ze začátku sezóny, jako bych řekl, víš, že padal, než si tam našel ten rytmus, on vlastně se objevil nějak jako v půlce sezóny. Ještě tak tuhle informaci budeme hodně zrezervovat, ale já jsem to teď dohledal, nebo někdy jsem možná si možná to budou pády v závodech. Respektive jsem si přečet, no tak v Quartararo ve 4 závodech nespadl určitě. No to je pravda. To nevadí. A ještě trochu Yamaha Ducati, jo? Jasně. Tím, jak ty podmínky byly takové, jaký byly, a Yamaha je prostě extrémně závislá na rychlosti v plném náklonu, tak v těch smíšených podmínkách, kdy ta trať osychala, a kámo, tam bylo velice zajímavé to, ta trať osychala a Yamaha ji zpomalovali. Trať osychala, Yamaha zpomalovali. Všichni ostatní začali zrychlovat, Yamaha normálně regulárně zpomalovali. Čím víc to bylo suchý, oni nebyli schopni zajet prostě rychlejší čas. Bam, úplně. No, masakr. Takováhle prostě věc to bys nepochopil. No a tak je to jasný, že Ducati, přijedeš, zastavíš, narovnáš plný plyn, to Yamaha neumí, respektive na tom, jako ona ten čas nezískává, takže proto se takhle asi trápí velmi pravděpodobně. A trápil se Quartararo, 15. místo v kvalifikaci, jeho nejhorší výsledek vůbec. A ty říkáš, že sporty mají by na něm byl jako velký tlak. Kamo, teď si představ ten tlak. No to bylo hrozné. Jde ti o ten šampion. A tam říkáš, že moc si nespal. Že jako vykukoval z okýnka, si neprší. Jo, že nemohl usnout. A to teď si vím, že by pršelo. Nebo že by byly ty smíšené podmínky. Kdy to nejde, je to strašně nebezpečný. A ty spadneš, co vím, zlomíš si prst, nemůžeš. Jo, a přijdeš o ten šampion. No. Na jako blbůstko. No ne, to si vůbec nedokážu představit ten tlak. Za to dostávají ty velký prachy, že jo, ti jezdci. Ještě tady mám jednu zajímavou věc, to je trochu mimo MotoGP, ale jak se teďka hodně blbě padá v těch malých kategoriích, Moto3, prostě supersporty, 300 a takovýhle věci, tak se budou měnit pravidla. 18 let minimum. Na ty nižší třídy, na Moto 3 a Moto 2? Maximálně 32 jezdců na startovním rožku, povinný airbagy. A na Češ se k tomu jako, ještě teda přemýšlím o nějakým automatickým varovným systému, jako že prostě před tebou je motorka prostě na asfaltu. Tak něco začne blíkat. Vzpomeneš si na Red Bull Ring, kdy vyjíždíš z pravý zatáčky přes horizont, zatím spadlá motorka, nevíš, nemůžeš o tom vidět, jo? No a, ale Miller k tomu měl zajímavou poznámku a ten řekl, že ty slabý motorky, ty mototrojky a ty supersporty, třístovky, jsou hrozně jednoduchý na řízení. A že by ty motorky měly udělat těžší. To znamená, jo, buď větší výkon, a nebo míň gripu. Protože ve finále oni všichni jedou tak, že jedou prostě furt plnej a furt na max. Jo. A z toho se stávají tady, tyhle crashe. Takže a plus prostě, ta jejich nedomrlost, toho mladiství. Oni ti jestli se dostanou prostě na nejmi, nebo prostě velice někam, ale jak kdyby nejsou omezení už jejich jezdeckýma schopnostma. Jo, když to kdybys tu motorku udělal těžší, tak budou prostě mezi těma jezdcema buď větší rozdíly, anebo prostě takhle. Rozumím. No a skončilo Moto E, nebo respektive Energika, která dodávala ty motorky do Moto E, skončila. Prej, že tomu Dorna jako nedává takovou prestiž, jak oni si představovali, že to pro ně jako není zajímavý pak.
Ha. No a nahradí je? A je to jistý? Je to jistý. Už to oznámil CEO Claudio Domenicali, že to od roku 20... Pojedou Ducati. Pojedou Ducati. Elektrický Ducati, pojedou mu to E. To jsou hodně zvědavý na to. Což je teda blbý v takový to pro nás jako motorheads, protože pokud jako výrobci jako Ducati, tak začnou Kawasaki oznámila, že od roku 2030 všechny jejich motorky budou jako elektrický, takže Romane, my máme teďka nějaký zhruba jako dejme tomu 9 let. A v roce 2000, no my jsme si řekli s kámošema, že v roce 2029 prostě skoupíme všechny dobrý jako poslední benzínový motorky, jestli to pak teda jako všechno přejde na elektriku. No to je super, teď to všem řekl, oni to budou kupovat taky a bude to hrozně drahý. No tak, tak jsou to naši kámoši. Stejně jako teď, teď jsem tu aukci v tom Polsku projel, že jo? Jo, jo. Bylo to stejný. Prostě. Všichni lidi myslí, že tady tyhle motorky budou strašně drahý. Jo, kdybyste náhodou zjistili, za kolik se dá prodat Aprilia RS125 Valentino Rossi replika z roku 98, tak budete vědět. Tak. Romaní má. Tak, jdeme na závod. Výborně, přejdeme na závod. Nikdo si toho nevšiml, ale závod vyhrál Marc Marquez na svojí Repsol Hondě. A on byl teda férovej, že prostě řekl, hele, jo, je to skvělý, vyhráli jsme. A dokonce ještě s Polem na druhém místě, což je po nějakých strašně moc letech, jakože Repsol Honda je, má 1-2 na pódiu od Aragonu 2017. Po 4 letech to je, no. Ale on sám řekl, a to se mně líbilo, dneska oslavujeme Quartarara a jeho šampionát. My jsme jako vyhráli, oni si tam zatancovali jako Honda v garáži. Jako zajímavý výkon. To bylo hodně, ale hezké, že to řekl. Jo, jo, jo. To no, bylo ale zase jako, no a si to není úplně škoda, nevím. Mně nepřijde, že by to vítězství jako tak strašně slavil, jako že by z něj měl takovou jako radost. Jestli to bylo tím, že zrovna se rozhodl šampionát. Tam se toho dělo tolik na té trati, že prostě no, toho by si co je nejzásadnější, co je nejzásadnější na tomhle jeho prvním místě je to, že je to vítězství na suchu a levotočivým okruhu. Pravotočivým okruhu, ne? Teda pravotočivým. No, jakože prostě posměrohodinový ružiček, ano, ano. To znamená víc na tu pravou ruku, na tu jeho nemocnou pravou ruku. Po dvou letech, myslím, vyhrál, jo, na pravotočivém okruhu. Jo, těch 750. Projížděl, že jo, cílem a jenom si ukazoval si jako na to ruku. Na pravo. A vrátíme se k tomu celému víkendu, tím, že bylo mokro, on tu ruku tak nezatěžoval a byl mnohem víc fit právě do toho závodu. Nicméně, kdyby to Baňaja nezahodil, tak Marquez už jako byl smířený s tím, že nemá šanci na první místo. Ano, to řekl, že Baňaja měl opravdu. A ono to bylo jako, kámo, jako Baňaja, byl by, že jako poslední jako odpadlík, nebudem tím takhle přeskakovat. Ale on celý ten závod je jako kámo úplně jako dokonalý. Fantasticky. Jako fantasticky. Dokonalý. On si s tím, jak teďka zajel těch posledních několik závodů, vstoupí do příští sezóny. Samozřejmě Kvartík bude taky na koňový a Marquez taky. To bude bitva jako titánů. Ale nebude tam Rossi, že jo? Jako nebude prostě v pedoku, co se tam jako stane. To mi přijde, jako ty, víš, jak je Souboj titánů, ten film, ten hrozně starý z těch 60. Ale... A teďka jak je ten nový film Souboj titánů, víš, ten jako moderní. Mně se třeba líbí, byl ten starý. Ten starý, no. No a to je jedno. Počkej, Dorna to začíná normálně řešit, jakože Espeleta se bojí, co opravdu nastane. Rossi normálně... A já teda nevím, počkej, si... Rossi říkal do éteru, neodcházejte, tady je spousta dobrých jako italských jezdců. Nepřestávejte paní MotoGP, to řek Misánu potom prostě jako posledním italském závodě na domácí půdě, to nemá řek. Říkám si o tom, že Espeleta se musel jako rozplývat, když tady tohle slyšel. No, zpátky k závodu. Protože Maňa udělal to klasicky, co se mu podařilo. Jel první, Marquez se dostal okamžitě za něj a nalepil se mu na prdel. A Baňaja v ten moment ale nespanikařil, nenechal se ním jako vyburcovat nějaký blbosti. A jel úplně v pohodě, 3/4 závodu, svoje klidný tempíčko, šetřil gumy. A tam byly ty momenty dva. Jeden moment, to bylo, nevím, kolik to bylo kolo do konce. Jedno kolo zajel rychlejší asi o vteřinu nebo o 80 předtím. Po UDL mu. Jo, ale Marquez zareagoval. Tak on dalších 5-6 kol jel zase ten pohodíček a 6 kol dokonce zase přidal. Díra jako kráva a Marquez už nebyl schopný na to zareagovat. V ten moment bylo jasně, že má vyhraný závod. No. Možná taky proto, ty pravý prostě nešel tak tvrdě na ty brzdy. Že to nebylo potřeba, že jo? No a pak prázdno ty levý, že a hotov. Kdyby ovšem ten kluk poslouchal Valentina Rossiho. Tak, starý šibry, který mu říkali, Vale mu říkal, a ty prdel, jo, že tohle bude prostě chybět v tom GP. Aha. Asi úplně, já jsem to rozhovor neviděl na živě, jsem to četl ten přepis. A úplně si představím, jak mu Vale říká, put medium. Nedávej tam tu hardku. A on zase říká, že na tom médium se mu tak dobře nejezdí, blablabla. No, těžko říct. No byla to chyba. A musíme se pohnout dál. Podle mě asi nejzajímavější bylo třetí místo od Bastianiniho, který se vlastně probojoval z 16. místa na třetí. Takže jsme přeskočili Pola Espargara, jo?
Jo, no tak jsme řekli, že byla Repsol prostě první, druhý, on ani neví, jak se tam ocnul. Ne, oni věděli, že měli pace, nebo máš němu něco zajímavého. No nic, jenom, že z toho má obrovskou radost a že celý rok prostě na tom pracuje a nikdy jako to nevzdála a teď se mu to jako vrátilo. To je vlastně jeho nejlepší výsledek, že jo? V MotoGP asi. No, myslím, že jo, ne, on měl pódy, měl dost s KTMkou, ale to nevím, jestli to byly druhý místa, no to je jedno. No určitě s Hondou, že jo? No. Bastianini, no. To je jako cap psycho, teda. Během 8 kol rozmontoval 3 motorky, vole, sobotu. To je samozřejmě, vlastně jsem úplně šťastný. Že? Ale pak prostě našel tu správnou, našel ten správný recept a prostě za třetí místo. Dali dní, já už se nechal slyšet, že mu nedají GP motorku na příští rok. Že dostane... to impossible. No. Impossible. Prostě nemá. Jo, prostě máš prostě třeba 8 motorek, no tak potřeba bys pro něho 9, tak už prostě není. Ale dostane 21 s tím nejlepším matrošem. Což si myslím, že na to, na jaký teďka jezdí v uvozovkách hujdě, tak jako pokud on dostane to, na čem teďka jezdí Baňaj a Miller, tak si myslím, že příští rok bude taky docela nebezpečný. Jo. No jako to, jakým způsobem si posvačil Kvartíka v tom posledním kole. Tak jako sorry, ale to... No jo, ale když už víš, že prostě tohle, jo, tak jako... ale zase kdyby to slavil na pódy, tak kámo, to by bylo lepší. Já si myslím, že Kvartík jako chtěl být. No, jako zabojoval tam, byla jedna zatáčka, kde Kvartík trošku zabojoval, to bylo jako jasný. Co ale... tam málem trefili, že on někdo předjel, mu najížděl na zadní kolo, co si kdesi a tak. OK, takže Bastianini je jeden z těch, který bychom měli pro příští sezonu asi hodně ostře sledovat. Ano, to tak bude. Na to, že jsme si nemohli ze začátku zapamatovat jeho jméno a ptali jsme se, kdo to je v podstatě po každém závodě, tak jsme to si dělali s Baňajou, my jsme to pak dělali s Bastianinem. Jo, aha. A ihle, jaký to jsou teďka jména? To je normálně, my to přivoláváme, to je jak když no to nebudu tady. Já ti rozumím. Jo, ale kdybyste třeba potřebovali nějaký dobrý výsledek, tak my o vás budeme říkat, že vás vůbec neznáme a nevíte, kdo jste. Tak pojďme na to čtvrtý místo, protože to byl Fabio a tam chci říct ten komentář o tohle na Jarvise, protože to bylo jako tak. Jak jistě víte, tak vlastně Fabio Quartararo. To vystřihnem. Quartararo co? Je vlastně šampionem poprvé od roku 2015, kdy naposledy to získal Jorge Lorenzo, ale byl to takový ten rok, kterým my jsme dělali speciální epizodu. No a oni se zeptali Lina Jarvise, vlastně že jo, šéfa toho závodního týmu, jak si to jako užívají a on řekl, hele, tohle je prostě, my si tohle užíváme nejvíc, protože tohle je prostě bez diskuze, prostě jako vyhraný titul, prostě tady tímhletím. A on říká, rozhodně není v týmu taková nálada, jako byla v roce 2015, když jsme měli první a druhý místo. On vlastně, sám Lin Jarvis prostě řekl, byť vyhrál jeho motorka a na ní Jorge Lorenzo, který vlastně těma věcma, co se staly mezi Rossim a Marquezem a vlastně Rossi mu dali ty penalty, tak Jorge tam prostě odkud si přišel a vyhrál ten titul, úplně tomu nikdo nerozuměl. Tak mu vlastně říkal, že si to jako tolik neužili, nebo že to vlastně jako pořádně ani neslavili, protože to bylo takový jako sladkokyselý. To je docela drsný ještě to takhle jako říct, ale já jsem jako rád, protože to jenom jako podporuje rok 2015. Jorge, že Jorge tam byl, že? Gratuloval Quartararovi tam Park Vermeen. No ale krom toho teda, že Quartararo je teda první vůbec jako mistr světa z francouzské národnosti, Lui Franci, jo, tak... Což samozřejmě mrzí Zárka. Ten to jako moc chtěl být on. No. Tomu si to nepovede, to je pravda. To, že prostě nespal, nervózní, to jsme jako řešili. 15. místo, on nejhůř se předtím kvalifikoval 11. kvalifikoval 15. Mně se ta jeho oslava teda dost líbila. Jo, byla jako ten, originální. Ten moment, kdy stál před tou tribunou a na té velkoplošné obrazovce mu jako promítali ty jeho momenty z ty kariéry. Kámo, to bylo silný. To bylo silný. To se mi líbilo, to bylo fakt silný. On je hodně emotivní, to jsme na něm jako viděli, že to jako pouští ven, což ho v minulých sezónách limitovalo, protože v momentě, kdy se mu nedařilo, že ho takhle prostě nasraný, nic nefunguje. A to byl taky hezký moment, on to říkal, nevím, jestli říkal Lin Jarvis nebo někdo, že on minulý rok prostě po špatném závodě přišel do boxu a řval, že všecko na hovno, prostě nic nefunguje, všecko na hovno. A on mu říká, kamo, ale tohle nám jako nepomůže. My musíme vědět přesně, co se na té motorce děje. Co zlepšit, ne, že všecko na hovno, tohle nás nikam jako neposune. Takže i ta jeho jako mentální jako dospělost přišla v tomhle roce a všichni to říkají, že prostě tím vyhrál tu sezónu. Tím, že prostě byl konzistentní, to, že je rychlej, to všichni víme, ale že i v závodech, přesně, že se vyklidil, že prostě nebyl zbytečně to. Mám tady něco trochu jako maličko k té jeho jako historii, jestli se tomu jako vrátíme. Kde se vzal Quartararo, tak
ve zkratce, on vyhrál v tom juniorské kategorii, nebo co to bylo, dvakrát španělský šampionát, jo? A to třeba vyhrál 9 závodů z 11, nebo něco takového. Jo. Šel do Moto3, já nevím, v druhém závodě už byl na pódiu, nebo ve čtvrtém už měl pole position, nebo něco takového. Takže jako super. Do další sezóny on přestupoval, myslím, že k Leopardu. A ten moment Leopard zase měnil motorku, teď nevím, z Hondy na KTM nebo něco takového, takže on přišel jak kdyby do týmu, kde byla, řekněme, neúplně dobrá motorka. A ještě neznalostí motorky, no. Ještě si zranil kotník, takže ta sezona stála úplně pytel, ale přes toho vytáhli do Moto2. To bylo zajímavé. Jo, do týmu prostě Ponce. A tam jel jako tušku. On skončil sezonu se na 13. místě, nebo něčím takovým, jo. Ale přesto ho vytáhli do šel do speedupu ještě, šel do speedupu a tam zase celou sezonu nejel vůbec nic. Až nějakých posledních pár závodů, myslím, že v Barceloně nebo nejsem si jistý, jako vyhrál a všichni najednou prostě, ne všichni najednou, ono tak úplně nebylo. Protože v ten moment, kdy se podepisovala smlouva s Quartararem, tak Petronas měl podepsanýho Morbidelliho a chtěl tam Pedrosu. A Pedrosa skončil. A oni už byli v situaci, kdy jako neměli moc koho. Oni původně chtěli nějakého zkušeného borce k Morbidellimu, ale v ten moment na trhu jako moc jako nebylo kam. A Quartararo, pravda, prej se mrkli jako na data, nebo jak on jezdí, a jako viděli tam, tyjo, tohle by mohlo být dobrý, ale byla to jako celkem halus. Jako, že celkem náhoda, že se jako dostal do MotoGP a jehle, po dvou letech je to šampion. No strašně, no přesně, tohle bylo jako strašně zajímavý, to, jak on se tam dostal a že vlastně mnohem víc jezdců jako vyhrávalo, měli takový ten jako normální postup těma kategoriema, kdyby se tam jako měli dostat a on to celý nějak jako v podstatě ho odkud si vytáhli, tady náhoda, tohle, to tam nejde, jako boom. Tolik málo k tomu, aby upadlo v zapomnění jako spousta ano, prostě všech ostatních jezdců a tu šanci nikdy nedostal, takže. Přesně tak. Zarco. Pátý místo Johan Zarco. Popřál Quartararovi s takovým tím jako úzkým hrdlem k tomu šampionátu. Samozřejmě ho mrzelo, že on není první František, který to dal, ale říkal, že měl jako dobrý závod, že se cítil dobře. Hele, tady u těch ostatních lidí, než se dostaneme k Rossimu, tak v podstatě toho moc řekneme, protože se tam toho moc neudálo, nikdo se s ním ani nechtěl. Tak ale oni třeba jako ten Zarco, až ten Espargaro, no. Vlastně tam byli Quartararo, že když jak předjížděli, tak tam se celkem tesali v té střední části toho závodu, tam se jako nějak jako předjížděli. Morbidelli se tam v ten moment, že ho propadal, kdy už mu, to se k tomu dostaneme. Ano. No, takže jako Rins, OK, dobře, Espargaro, Aleš Espargaro, ten, co jenom mám tady poznačený, že nechápe přestup Darina Bindra z Moto3 do MotoGP. To nechápu. Co se bude dít příští rok. To nechápu taky. Jako, tomu jako nerozumí. Proč? Možná, že v něm viděl něco fakt Kvartíkovi, ale poprvé v premiér třídě, čili v MotoGP byly dvě aprilky v top 8, v top 8. No. Že Vinales se dotáhl na 2/10 za Espargaro. No. Což to je jako dobrý. Ano, to je jako věc, bacha, která je potřeba je vyzvihnout jako a která je potřeba zmínit. Z začátku byl Vinales na poslední, no, úplně ano, na chvostu. Ano, ano. Já říkám, ježiš, no, tak je to tady klasika, že jo, startuje ze zadu, není schopen nikoho předjet, tam se někde zaseká, nic z něho nevyleze. To on se celkem jako překvapuje. Vypadá, že se adaptuje. Jako ano, samozřejmě, tak on sám zase o sobě řekl, že má na to být mezi nejlepšími. To zmínil. Ano, ano, ano. To jako zmínil. To jako zmínil. A trochu si postěžoval na věc, kterou my už dávno víme, že když startuješ zadu, seš chumlutý motorek, že tam je taky zmatený a lidi to zavírají před tebou a moc nevíš, jako kam se jako vecpat. To je podle mě zajímavý, když seš jako jezdec, víš, který jezdí jako na čele toho pole, najednou se ocneš takhle někde vzadu. Ne, ale udělal jako velký krok, samozřejmě on teď bude nabustovaný. Nedej bože, kdyby ještě před koncem roku třeba dal pódium, ale to si nemyslím, tam je spousta silných jezdců. Ale on zase bude mentálně silnej do toho a pak uvidíme, jestli to budou 2, 3 anebo 4 závody, který Maverika psychicky zlomněj. A on zase začne vyšilovat a začne dělat svoje jako výkyvy. To se uvidí. No, on pořád ty závody bere jako test. A tomu asi můžeme věřit. On říká, že do toho závodu vždycky s trochu jiným nastavením zase než to, co jezdil do posad ten víkend. Takže určitě chvíli trvá, než se s tím nějak zžije a vůbec jako jestli to nastavení je dobrý nebo ne. Což by odpovídalo tomu proběhu tomu závodu, že začátku to chvíli trvalo, než se z toho dostal. Luca Marini, ty má taky hezký kapoty, co měl to? Jo, oni to udělali jako překvapení pro Rossiho. Ono to celé to v oblečení toho týmu a ta grafika té motorky a tady tohle, to bylo jako pěkný. No. A na to, že zajel jako na 9. místě a hnedka za ním jako Rossi. Hele, to bylo prostě jako velmi, velmi důstojný rozloučení s Valentinem Rossim.
No, a tak jako už třetí místo v kvalifikaci bylo jako velice. To bylo jako masakr. Velice, no. Jako zajímavé a jako a hezké. Rossi o něm řekl, že on, jak je to nováček, takže má tuhle sezonu takový, on to přesně řekl jako flashes of brilliance. Jo. Jako, že občas záblesky jako, záblesky, jako, že tam ten potenciál je, ale tím, jak je jako ten nováček, ještě to není tak vyzrálý, takže se to jako postupem času má jako pořád ty flashes of brilliance jako dostávat a... No, dobře, tak Valentino Rossi, jo. Tak jako desátý místo bych řekl, že je super, ale když si vám, jak ten závod vypadal, tak to zase takové. Jo, dobře, no, tak popadali tam nějací, ano, ale prostě bylo to velmi důstojný. A k Rossimu, já jsem, kámo, chtěl říct tu hlavní věc. No ta hlavní věc, sorry Mildo, když stál na těch gumách a házel tu helmu, tak jsem to trochu vyklino, já jsem měl strach, že spadne a zlobí si krček třeba, víš? To už opravdu vypadalo, jak kdyby tam vylezl ten dědeček. A tak oni se ty gumy melou. Jo, nicméně to, že Rossi hodil helmu, se stalo poprvé. Rossi prostě neháže helmu. Četl jsem to ve dvou zdrojích. A pravděpodobně to bylo tím, že dojel to desátý místo a tím, že to byl ten poslední závod. Ale on všechny ty helmy schraňuje, protože bude stavět to muzeum v té tabuli, kam se všichni budeme jezdit dívat na celý tyho oblečení, na ty motorky. A on jí prostě hodil a nějaký týpek jí prostě chytil. A oni prostě říkali, Rossi nikdy, jako on říká, ten, jakmile to přistálo v těch rukách, on říká, ten borec vyhrál loterii. No, jako prostě Rossiho poslední helma. Jo. Jako nářez. A tam nebyla o to bitva, borec to prostě chytil a všichni to pustili, jako, a on už najednou byl bůh. Jako, jo. A tam jako ta alegorie toho, že ta helma, tam ty helmy jsou vlastně srdce prostě, tam je velký srdce žlutý, jo, a ty fanoušci a všecko, a Rossi prostě hodil své srdce mezi fanoušky. Mezi fanoušky. A ten týpek ho chytil a no. Napište nám do komentářů, kdo jste, když nepřiznáte, že jste uronili slzu během týhle GP, ať už protože to vyhrál kdokoliv a tak dále, ale jenom řekněte, jestli jste prostě u toho měli ty emoce, protože jako spoustu lidí to aj dávalo na Instagramy a tak, prostě jak brečeli. Přiznejte to, nebuďte sraby, jestli jste se na to dívali tak chladně jako Roman se prostě dívá na reklamu na Coca-Colu, tak přiznejte to. Mně se to jako líbilo, nebo takhle, mě trochu vadilo. Neměl jsi takový ten nával předtím, než by vylezla ta slza, takový ten pěkný feeling, jak ti to naleze do té hlavy. Tak to přiznej, Romane, aspoň trošku, z něčeho. Ne, stejně tak, jak řekl Vale, že on není typ, který jako brečí. Tak já jsem taky typ, co jako nebrečí. Ale to je jedno, co se tě říct. Okay. Mě se trochu mrzelo právě to, že Quartararo ten moment vyhrál ten titul, protože kdyby nevyhrál Quartararo ten moment ten titul, tak ty kamery a ta pozornost je zaměřená. Jo, oni to furt střídali, já jsem jako trošku víc chtěl vidět teda toho Rossiho, co tam dělal s těma lidma. No, asi než jo. Ale zase ta Quartararova oslava byla jako dobrá. Já teda moc nejsem do té typu hudby, který oni tam používají pro všechno, co je s ním spjatý, tam prostě vždycky nějaký DJ. Asi by zase ale nebylo dobrý, kdyby tam hráli jako Queeny, to jako neříkám, ale bylo to takový moc disco na mě, ale zrovna to, jak ty říkáš, jak to tam promítli, to jak tam dali, to bylo dobrý. Jako. A teď si, že tam fakt jako stojíš, jo. A teďka fakt před tebou máš ty lidi a teď všechno, co tu obnášelo, by se tam dostal, tam se, no hrůza. Jo. No, ale ještě řekl jednu věc a to, že jako test rider z něho nebude, protože to prej ta nejnudnější a nejúnavnější věc na světě. Aha. Takže že by možná občas, kdyby měl možnost jako svést ještě na motorce, ale jakože test rider a to není. Já si myslím, že on musí mít ve své garáži nějaký GP bajky. Minimálně dvakrát vím, že dostal motorku, přesto jako vyžádá, takže určitě si najme nějaký mechoše a na GP bajku se jako sem tam sveze, tam kde jako bude chtít. Tak on jezdí v tom ranču, říká, že dva dny v týdnu jezdí na ranči, vždycky prej on rozhodne, na čem se bude a jak se bude jezdit a pak tam s těma borcama jako takhle jako závodit. Otázka, jak moc mu to bude chybět. No bude. Yeah. No a už jsme zarosili, takže už nás to nezajímá. Ano. Na 11. místě Brad Binder. Tak to vystřihneme, Roman, střih. Já to nebudu vydělat. Už smrkáš, vole. Tak já nevím, ne? Nějaký ty viry teďka na podzim jsou v vzduchu, ne přece? Ty normálně, ne? No. Binder, no nic, no nevím. Mě to nebaví tady tihleti jezdci. A ono KTMkám se obecně celkem jako dařilo tady, jako Oliveira, že jo, ten spadl z třetího místa nebo z kolikátýho. Jo, k tomu tam máme. Binder, Petrucci taky vypadalo, že zajede dobrý závod. Jo, Lecuona taky vypadalo, že zajede dobrý závod, ale tam se vracíme k tomu, na posraního aj Heisel spadne, protože Petrucci, den svých 31. 30.
Tak dobře, nevím. Rozsuďte v komentáři. Narozenin, že jo? Taky na domácím závodě prostě. V poslední sezóně prostě toho roku. Když to vypadá, že zajede slušný výsledek, tak prostě, kde jsem vzal, to jsem vzal. Juan Mir. Ale říká, že se na Mira nezlobí, protože Mir byl opravdu daleko od něho a ho chytla taky zadní, ta věc ještě s těma pneumatikama, ale že byl dost daleko na to, že to opravdu byl jenom jako slide, takže se nezlobil, ale byl jako smutný. Objeli se, nedali si tam jako do rypáku, což je asi pěkný. Nebylo to agresivní, ostrý předjetí, vyšťouchnutí, co Mir občas dělá. Uh-huh. Bylo to jako čistý s rezervou, ale jak říkáš, jo, přední guma chladná, levá strana, levá zatáčka. Zajímavý bylo, co řekl Oliveira, když je to teda jeden z těch odpadlíků, tak on vlastně zmínil, že tím, jak on spotřeboval benzín během toho závodu, tak se mu jako odlehčovalo zatížení těch předních vidlí a tím pádem zatížení té přední gumy a že prostě cítil, jak mu postupně odchází ten grip na té přední gumě, že jako potřeboval tam tu váhu, protože ty KTMky, oni vždycky líp fungovali s těma hard, ale museli na ně tlačit prostě jako tvrdě. No a samozřejmě, když mu ucházel ten benzín, tak ono to pár kilo jako je a ono to... To mě právě dostalo, jak oni moc řešej, to jsem si neuvědomil až do teďka, jak moc oni řešej to zatížení těch gum, když tam máš, bylo několik okruhů, kde jako dlouho čekáš na nějaký typ zatáčky, třeba je tam málo levejch nebo je tam málo pravejch, to už je jedno, že ti prostě ale vychladne ta druhá strana ty gumy, protože na ní nejseš jako zhruba stejný čas a oni prostě jak musí zatěžovat tu gumu v těch zatáčkách, kterých tam je míň, jako v těch předchozích, kde prostě tady tohle to pořád opakuješ, aby byla dostatečně teplá na to, až oni zase dojedou do další levý. A ty KTM se tady v tomhletom pomáhala i ta váha toho benzínu. To už jsou jako docela high level věci, to si prostě neuvědomíš při sledování toho závodu, co všechno ten jezdec řeší, aby prostě narval, on prostě bude tvrdějiš brzdit do těch levejch, aby jí měl teplou na 4 zatáčky později, jako, to je jako masakr. Je, byť přesto, že ty gumy jsou asymetrický, to znamená, že prostě na jedné straně je jiná směs právě kvůli tady tomuhle, ale vlastně Misano krásně ukázalo to, co jsem říkal na začátku, ten úzký okno toho fungování těch Michelinů. Ty podmínky to dohnalo na úplný extrém. Ano. Oliveira, jo, to jsme řekli. No, Michel Piro, tak testovací jezdec z Ducati, že jo, ten to vždycky dostaneme jako dárek, aby se svéz, ne? No, něco takového. Andrea Dovizioso, ten řekl, že z toho Misána nic nepochopil. On jenom řekl, tak jako hluboce o Quartararovi, že on umí vytáhnout z motorky ty její lepší kvality a schovat ty horší a že to je fantastický. Mm-hmm. On tak mluví tak jako nejéteričtěji ze všech těch jako MotoGP jezdců. A to nefungovalo, ta motorka evidentně, a vůbec jako nechápal, vůbec. Jo, jako nechápal, nevěděl proč, prostě. Nevěděl proč, kdy, jak, nezjistili prostě žádný, nepřišli na žádný postup, který by něco zlepšil, prostě nula. On říkal, že jako informace, on teda říkal, že věří tomu, že to, co říká jako ty Yamaze, je jako hodnotný, ty informace, které říká, ale že se nikam jako neposunuli vůbec. No, bude zajímavý, jestli vlastně Dovizioso i Morbidelli. Morbidelli teda říkal, že odešel fyzicky, jo, pořád ještě. A on tam na začátku se držel docela dobře. Velice on pěkně, tam byl pátý, kolem pátýho místa. Takže tam ta naděje jako je. I v kvalifikaci, jo, on prostě ukázal tady v tomhle závodě za mě, že on dokáže být jako vpředu. Že tu rychlost tam má, no. Já na něho ještě ani nejsem zvyklý ho vidět jako na té barvě té motorky. Já ho pořád ještě vidím na tom Petronasu. Já jsem párkrát právě, když jsem ho viděl, jak se tam motal, on byl, určitě byl v top 10. Tak já jsem říkal, kdo to je tady tohleto, si jsou pořád pro to jako s Quartararem, takže nejsme na to ještě zvyklí. No a na Kagami to je zase typický prostě deja vu japonský jeho, už to vypadalo, že má na to záslušný výsledek, tak najednou ho jeden předjede a on zase s ním začne dít, začne se propadat. Zase dojede jako úplnou jako tušku. Odpadlíci. Prosím tě, máš tam něco k tomu, protože Suzuki skončila jako špatně mluví o tom, že on se vrátí ten? Brivio, mluví se o tom, ale pozor, to jsou dost jako far-fetched, prostě jsou to jako hodně drby zatím, ale je k tomu nějaký reálný, něco tam říkají, nějaký tento. No, pojďme si říct k Baňajovi, co teda způsobilo ten jeho pád. Hele, za mě 100% a to samý Miller, prostě volba tvrdý přední pneumatiky. Kdy tu pneumatiku na ty podmínky dostali na úplný limit toho, aby fungovala a ňápl s tím prostě. On říkal před tím závodem, že to bylo buď vyhraju, nebo to zahodím, ale v ten moment vůbec nemusel, že jo, vlastně ve finále. A já jsem teda s ním četl ten rozhovor, když řekl, že zatáčku před pádem nezatížil, prostě brzdil dřív a neměl tak zahřátou tu gumu a ty jsi ještě říkal, že tam ještě jako fouklo. Strašný, 4 kola před koncem, strašný. Tři poznatky. První.
prej v tom Misánu bylo půl na půl fanoušku Baňaj a Rossiho. Že se to začíná červenat. Jo, takže se to začíná pravda. Možná jako překlápět na stranu jako Baňaj. On bude takový ten likeable, jak se to řekne, jako no prostě oblíbený, jako že bude bude zajímavý, no a je to z Rossiho vrhu, že jo. Je to z Rossiho vrhu, ano. Musí tam toho vrhnout dost docela do těch toho MotoGP. No. Což vlastně začal to vrhání tu akademii po Simoncellim a to bychom se mohli zase zamotat na dlouhou dobu, ale dobře, a tak bylo to výročí nějaký, jo. Tak to můžeme aspoň zmínit. Loni byl Baňaj 16. Mizar. Celkově. Jako šampionát. Letos to ještě pořád nebylo o tom, že je kandidát jako na titul. To se tak nějak jako vykrystalizovalo během jako té sezóny. Takže to nebylo úplně jako očekávané, že on bude mít tu možnost bojovat. On řekl, že pro něho... Quartararo měl ten titul v rukou už jako myslím, že celou sezónu. No dlouho, ale já jsem si na to nespomněl, až když jsem to četl. A on vlastně řekl, že rozhodující moment pro něho byl Mugello. Kdy on vlastně měl velmi rychlou, a byl velmi rychlej. A on z druhého místa ve třetím kole spadl. No. Kvartík dojel dobře, nevím, jestli vyhrál, nebo vyhrál možná. Tam on říká, že se to zlomilo. Tam mu Quartararo začal utíkat s těma bodama, protože on pak jako do konce té sezóny už jezdil jako skvěle. No, a bylo to Mugello, byly to tři závody, přesně. Tři závody, Mugello, Silverstone a Rakousko, Red Bull. Jo, vlastně. A Silverstone a Rakousko, to byly oba dva případy špatný pneumatik. Kdy on blbě vybral. Mm-hmm. Dal si tu hardku, jo? Ne, nefunkční, prostě defektní vyšelina. Jo? To je strašný. Mohlo to být celý zajímavější. No, přesně tak. Oliveira lost the front, no. No. Lost the front, Martin padl. Lecuona zase spadl. Lecuona tento jako... Marquez, Alex, zase spadl. Jack Miller, zase spadl. Zase absolutně nezvládl funkci obránce v Baňaji. Zase úplně, jo. Ale chvilku tam zdržel. No dobře, jako ale nějakou roli to tam přehrál. Tam hrál nějakou roli, jo, a pak to si rozmontoval. On tohle mu nejde jako moc, jo. Týmová strategie byla, prej použijte zdravý rozum. A.k.a. prostě je jasný, Millere, že budeš bránit. Zabiješ se. Před Marquezem. To se mu zase nepovedlo, jo, jako ve finále. Smutnej Petrucci, no tak... Ale Petrucci ho uvidíme v Dakaru. No pozor. Neuvidíme. Pozor. Dostal nabídku do Moto Americas. Polorisi Bazovi převzít Ducatku. A on to veme? Co ty neví? Ale teďka do máš Ameriky. Prostě buď Dakar, anebo tady tohle. Samozřejmě, no a zase v Americe si udělat jméno jako s tým MotoGP. Jako nemůžeš jako samozřejmě dvě věci zaraz, že? Asi na KTMC Dakar a na Ducati jako Moto America to asi skloubit nejde. Takže otázka se to, pro co se rozhodne. Ty jo, to by bylo. Ale počkej, ale myslím, že Dakar už má je teďka 22, ne? No. Ale nevím, jestli tenhle Dakar se nebere jako... No, prostě, dobře. No tak měli bychom ho vidět na Dakaru a pak půjde do... možná, že udělá obojí. Tak ty Juan Mir, no tak Mir, že jo, ještě tam ten Mir, tak kvalifikace hrozná, tam mu motorka trefila kameramanský ten. No jo, málem se jim, to se jako on sejmul kameramana. To se jako omlouval, ale doufal, že jako v poho, kvalifikace hrozná. Jumpstart. On měl jumpstart a měl double long penalty. Ten jumpstart měl proto, protože se tam zamotal a nevěděl, jestli má zaplý holšot nebo nemá, začal tam do toho nějak kvedlat a asi se prostě rozhodl. Jo, a pak se střelí Petrucciho prostě, že jo. A to bylo double long penalty Juan Mir, další kolo, Mir je na zemi, úplně kam, no. Petrucci. To je jako fakt výborný tady tohle. No, a Brivio, jo. No, máš k tomu něco. Brivio, že jo, je odešel ze Suzuki. No, je co? No ještě i u Rossiho se hrál při přestupu do Yamahy. On je prostě mastermind pro MotoGP. Ví se to, Suzuki dotáhl k titulu, teď si odskočil do F1. Já jsem jenom zaslech, že se mluví o tom, že se vrátí. Ty možná víš víc. On je v F1 v Alpine, jo? Tým. Ano. A situace je taková, tak, že... Situace je taková, že vlastně v tom MotoGP, v tom boxu, jo, jasně, každý má svoji roli, že jo, ale ten tým prostě není tak veliký. A pořád ty jako manažer jsi schopný jako obsáhnout všechno. Jo. Nebo nějak jako jsi schopný vstupovat do všech těch sekcí, prostě co se tam děje. Když to prej v ty formuly, oni ho jako, a teď nevím, jestli to bylo schválně, ale on se říká, že tam je jako upozaděný. Dobře, Formula tým, pokud dobře vím, má třeba kolem stovky jenom inženýrů na počítači, no, jako to šílený, data, že? Jako šílený, jak ty Formula týmy prostě vypadají. A tam prostě striktně každý je zodpovědný za nějakou svoji sekci, tam jsou prostě velice kompetentní lidi, kteří mají zrosti tohle a tohle. Ale najednou tam nefunguje to, že ty vidíš jak kdyby všude. Mm-hmm. A že prostě možná
on tam asi není úplně spokojený skrz to, že tam prostě nemá možná asi takový vliv jako na to, který má MotoGP. A teď jo, otázka, jestli vůbec může mít v takhle organizovaným velkým týmu, jestli to vůbec jako jde. No a já je tam jako tak trochu jako na okraji. Ten tým něco jede, jako tam, kde on je. Jede, ale jede v horší střed pole. Třeba. Jo, není to úplně jako... No, jako asi nejsou... by to byla několika letá práce, než by se to někam dostalo. No a jestli vůbec to, to jde. Takže možná jeho srdíčko zaplesalo prostě v, po MotoGP. No a tak protože Mira Suzuki a tak jako po něm teskněj. Protože od té doby, co on odešel, tak a Mira to říká, že Japonci si to uvědomujou, že takový typ člověka oni tam v tom týmu potřebují a nemají ho. To skoro zní jako double salary, a, protože jako, když takhle odejdeš a řekneš, ale jako... Ty vole, zase takhle odejdeš F1 je to jako všichni tě budou si takhle očkrtnout jako neúspěch. Jo. Jo, to je pravda. To si nejsem úplně stejný. Ježiš, to je těžký. No a že jo, prostě Suzuki teďka stagnuje, nemá jako technický pokrok velice pomalej, ty horšoty přišly pozdě a nefungují vlastně. Jo. Oni tam mají jenom toho týpka, co furt takhle drží ten blok, pojá se nahoru, něco zapíše a takhle tam je celý ten víkend, jako vždycky po každým. Každých pět vteřin něco zapíše a to je jako celý. Je. Tím asi šampiona nevyhrajou, kámo. Jsou to prostě jenom zvěsti. Ale zvěsti... To se rozuzlí přes zimu. Zima bude krátká, protože MotoGP začíná dřív. A nebude to příští rok tak, že se odjede Katar a pak bude dlouho nic. Oni už to tam mají, že bude 21, 22 závodů. Dlouhý kalendář. To třeba řekli, poslední věc, a už valíme, že ve Formuli 1 už je ten kalendář tak dlouhý, že vlastně vyhrání jako velký ceny už ztrácí tu svou auru. Jo, když dřív třeba MotoGP nebo jako Grand Prix v těch 60. 70. letech střezilo 8 závodů za sezónu. Jo. Přeskočil jako nějaký kontinent. To byla prostě velká událost. Obrovská událost. Vyhrál jsi to prostě, ztratil si jeden, tak v podstatě se to mohlo jít jako hodit. Tady když jako spadneš ve dvou závodech, klidně můžeš být ještě šampion. Nebo tak něco, nebo minimálně o to bojovat. No, že bude strašně moc závodu a bude to tam pěkně nahuštěný. Já jsem vždycky nenáviděl, jak po té dlouhé zimě je ten Katar, pak dlouho nic a pak se začalo jezdit a teď už to tam pěkně. Ale aby jako... se ti taky nestalo to, že už to bude zase další GP závod, a teď se jede tady a už to nebude mít jako tak... No, bude to náročnější pro nás taky stručně. No to bude, ale jako, že to už pro nás taky nebude mít třeba takový, jako, že se na to tak hrozně moc těší, že to bude furt. Jako popravdě, myslím si, že 20 závodů je jako top. Teďka už jsou přes 20, 18 bylo 15. Jako, nevím, taky si myslím, že to můžou přehnat. Můžou to prostě přehnat a ty jezdce, ty love z toho prachy, tu popularitu, chcou obsáhnout všechny ty závody. No, ale aby nepřekrmili rybičku. Aby nepřekrmili rybičku. No, a ještě poslední věc. No. Ty nějak možná... Čtvrtá poslední věc. Ale já si chci vrátit k tomu Austinu, protože si vzpomínáš si jel v Austinu, tak všichni nadávali na to, jak je to hrbatý. No. Teď tam jede formule. No. Už jela nebo jede? Jeli. Teď. A co řekli na to? Teď tam jeli. No, jeden odstoupil kvůli vadě zavěšení zadního. Prostě to vyklepal. V první zatáčce myslím, že museli sestrouhat venkovní obrubník, protože když na to ty formule najeli, tak se to rozpadlo. A teď ne formule, ale nějaký doprovodná série nebo něco nějakých aut nebo něco, tak tam, kámo, a to byly holčičí závody, nebo to byly, byla to ženská, teď si nepamatuju jméno, kámo, ta utrpěla frakturu v obratle normálně. Kvůli... No, jak je to, my jak to dělá, tak to podle... Ty krávo. Dobrý, co? No takže to oni řekli, že když to Formule 1 odsoudí a jako byl tam nějaký statement, to si teda musím vyhledat do příště. Přátelé, kdybyste věděli, to nás docela zajímá, jestli jako Formule 1 udělala nějaký závěr, protože oni řekli, že jako MotoGP řekla, že jednoznačně se to musí předělat a pokud Formule 1 s nima bude táhnout za jeden pro vás, takže buď prostě Ameriku opustěj tady na tomhle okruhu, že by se třeba mohli vrátit do Indianapolis, tam problémy nebyly, nebo nedej bože na Lagunu Seku, to by bylo boží. Ale mohl by to být konec velké ceny na té kotě. A oni tam mají prachy v Texasu, oni to přetáhnou a bude klid. Ale oni už mají v březnu a prej by to nestihli. Takže oni to asi nestihnou, takže to možná jenom jako se říznou tak, jak tady v České republice budou tam takový ty linky. Dost, jdem, furt plnej. Čau. To se říkáš teď. Tak furt plnej. Furt plnej. Tak.